Dámy a pánové, dobré dopoledne. Já vás vítám u pokračování konference ke stému výročí od založení Komunistické strany Československa, konkrétně u panelu, který bude věnován hospodářské a sociální situaci a který nese podtitul Československý komunismus jako zastánce sociálně slabých i překážka růstu životní úrovně. Vítám zde i dnešní mluvčí, které všichni vidíte. A jako prvního bych rád krátce představil Jakuba Rákosníka, který bude jako první také hovořit. Jak sám tedy ještě řeknu, působím na Ústavu hospodářských a sociálních dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a na pořadatelské instituci Ústavu pro soudobé dějiny. Jakub Rákosník je na první jmenované instituci mým kolegou, je sociálním historikem, zabývá se především sociálními dějinami 20. století, problematikou sociálního zabezpečení rodiny, bydlení, nezaměstnanosti, obecně sociálního státu, jak v meziválečném období, tak i v období po druhé světové válce, tedy právě problematikou sociálního státu a obecně sociálních dějin v období státního socialismu. Hojně používaná a citovaná je zejména jeho monografie Sovětizace sociálního státu, lidově demokratický režim a sociální práva občanů v Československu 1945 až 1960, ale také jeho Syntéza o sociálním státu v Československu po celé období jeho trvání nebo monografie, kterou napsal Jakub společně s další vystupující v tomto panelu Radkou Šustrovou Rodina v zájmu státu, jež se opět vztahuje na celé období existence Československa. Dnešní přednáška Jakuba Rákosníka nese název Kdyby Marx nyní žil, silné a slabé stránky komunistické sociální politiky. Jakube, máš slovo. Děkuju. Tady začínám. Když se dne 14. dubna 1948 projednával návrh zákona o národním pojištění v ústavodárném národním shromáždění, Evžen Erban, v té době ministr sociální péče, ve svém úvodním expoze konstatoval počátek nové éry sociální politiky. Dovolím si ocitovat kousek z jeho projevu, cituji, zákon o národním pojištění neznamená mezník v naší sociální politice nejen z hlediska materiálních výhod, které přináší pracujícímu lidu, nýbrž z hlediska nových principů, které se tu jasně uplatňují a ostře se odlišují od pohnutek a zásad sociální politiky v kapitalismu. Jestliže si uvědomujeme, že bez splnění všech hospodářských předpokladů nebylo by národního pojištění, zvláště bez vyvlastnění kapitalistů, bez hospodářského plánu a rozvoje pracovní síly národa, pak je nutno též zdůraznit, že vedle toho bylo třeba vytvořit také předpoklady politické, abychom mohli zahájit a zabezpečit před rušivými reakčními vlivy novou éru péče o pracujícího člověka v socialistickém duchu. Konec citátu. Už samotný název zákona napovídal zahraniční inspiraci v podobě britského National Insurance. Českoslovenští exulanti se během války mohli důkladně seznámit se zprávou Williama Beveridge, která se stala biblií poválečného sociálního státu na britských ostrovech a která silně ovlivnila i přípravy stejnojmenného československého zákona v období Třetí republiky. Od tohoto dědictví bylo nutné se exemplárně odstřihnout. A proto Erban dále citoval spisovatele G.B. Shawa, který na adresu britského národního pojištění sarkasticky konstatoval. Kdyby Marx nyní žil, nazval by patrně Syra Beveridge prohnaným usmiřovatelem, který se pokouší vykoupit kapitalismus za nové kouzelné slovo. Národnímu pojištění bylo v československých podmínkách, na rozdíl od těch britských, dopřáno jen krátkého života. Do roku 1956 byl celý systém přebudován podle sovětského modelu sociálního zabezpečení
a kontinuita s předchozím vývojem sahajícím hluboko do 19. století byla zcela přerušena. Hodnocení sociální politiky v období existence státního socialismu v Československu zůstává nejednoznačné. V ekonomických a historických analýzách převažuje spíše negativní hodnocení, zvláště s ohledem na extrémní sociální nivelizaci, jak ukázaly třeba studie Večerníkovi či Machoninovi, diskriminaci v realizaci sociálních práv, čemuž výmluvně vypovídají dokumenty třeba Charty 77, špatně skrývaný rasismus ve vztahu k romské menšině, což ukazují zástupy romistických studií publikované zvláště v posledních letech, omezování ekonomického růstu, na to jsme se zvláště zaměřovali ve vztahu ke komunistickému sociálnímu státu, my s profesorem Tomešem, když jsme psali svou syntézu, či problematickou úroveň sociální ochrany s rozvinutými sociálními státy západu. To zdůrazňuje třeba Lenka Kalinová ve svých pracích. Sociálně vědní analýza se však dostává do konfliktu s pamětí. Jak ukázali Schubertovy a Vinopalovy analýzy dlouhodobých vývojových trendů historického vědomí populace České republiky, v konfrontaci s dnešní situací lidé vzpomínají ve vztahu k období socialismu na větší rozsah sociálních jistot, pocit bezpečí, údajnou lepší kvalitu mezilidských vztahů i úroveň zabezpečení ve stáří. Ve svém příspěvku se chci zaměřit především na dlouhodobé vývojové trendy sociální politiky ve 40letí státního socialismu a jejich vyústění. Propojuji tak své starší výzkumy věnované 50. letům se svým současným zájmem týkajícím se pozdního socialismu. Z mých dosavadních výzkumů vyplynulo několik obecných tezí o komunistickém sociálním státu. V budovatelské fázi socialismu a fázi postalinské, čili období do roku 1968. V některých oblastech sociální ochrany Československo dokázalo dosáhnout solidních výsledků, jako byla oblast zdravotnictví či nemocenského pojištění. V dalších oblastech byly výsledky ambivalentní, třeba na poli důchodového zabezpečení. A v jiných šlo o jednoznačný neúspěch. To se nepochybně týká bytové politiky. Pět zel moderních společností, s nimiž se musí podle Williama Beveridge sociální stát vypořádat, byly úkolem i pro centrálně plánované ekonomiky. A řešení zvolená v Československu měly své kladné i záporné stránky. Ta zla, s nimiž Beveridge počítá, jsou následující. Za prvé nečinnost, tedy nezaměstnanost. Za druhé sociální potřeba. Za třetí špína, což znamená tedy existenci neuspokojivé bytové politiky. Za čtvrté nemoc a za páté nevědomost, čili potřeba vzdělávací politiky. Pokusím se na základě těchto pěti Beveridgeových zel stručně zhodnotit vývoj sociální ochrany v Československu. Co se týká první, nečinnosti, ta je asi nejlépe zpracována z tohoto hlediska, obzvláště tedy v rámci ekonomických analýz. Plná zaměstnanost se stala po druhé světové válce alfou a omegou komunistického sociálního státu v Československu. Tento cíl byl velmi důsledně naplňován, byť za cenu neoptimální distribuce pracovních sil a radikálního mzdového rovnostářství. Domnívám se, že právě tahle ta přílišná nivelizace, kterému jsem se věnoval i v řadě dalších studií, byla jedním z největších kamenů úrazu dlouhodobé udržitelnosti toho modelu sociálního státu, jak byl tady budován po roce 1948. Za druhé, sociální potřeba. Plná zaměstnanost a záchranná sociální síť v podobě testovaných dávek, čili to byl onen sociální důchod a individuální sociální péče, nástupkyně staré chudinské péče svými kořeny sahajícími až bezmála do středověku, tak záchranná sociální síť zabezpečovala ideál sociální bezpečnosti, který žádal i Beveridge,
Třeba, že v určitých fázích vývoje komunistického sociálního státu v Československu některé významné skupiny obyvatel byly ohrožovány chudobou natolik, že to nebylo možné považovat pouze za individuální problém. Klasickým příkladem byla část tzv. Starodůchodců na konci 50. let spolu s rodinami s dětmi a ty též skupiny byly konfrontovány s podobným problémem i na konci let 60. Je to jeden z důvodů, proč Husákův režim v rané normalizaci zaměřil svou pozornost právě na tyto skupiny. Čili začal provádět pronatalitní rodinnou politiku a reformoval v roce 1975 sociální zabezpečení. Ohrožení chudobou v 70. letech nakonec postihovalo méně než 1% obyvatel a situace v 80. letech byla dokonce mírně uspokojivější, než tomu bylo v předchozí dekádě. To znamená, že v období normalizace bylo chudobou ohroženo v průměru mezi 100-150 tisíci osob, což bylo shledáváno jako bezproblémové množství, zvládnutelné individuální sociální péči organizovanou veřejnou správou, tedy národními výbory. Nelze ovšem zapomínat na výraznou etnickou nerovnost v distribuci chudoby, se kterou ani komunistická sociální politika nedokázala nic udělat. Sociologický průzkum z roku 1974 ukázal, že plná třetina všech romských dětí je adresátem nějaké chudinské dávky. Zatímco v 70. letech v českých zemích Romové tvořili 1/12 osob pod existenčním minimem, na Slovensku to byla celá 1/4. Znamenalo to, že podíl chudoby mezi Romy byl zhruba desetinásobně vyšší než u ostatní populace. K bodu 3. Špína. Odstraněním špíny Beveridge mínil likvidaci slamových oblastí ve městech a aktivní politiku bydlení. Jak již bylo naznačeno, tato politika patřila po celé období k nejslabším stránkám sociálního státu v Československu. Navzdory masové výstavbě panelových bytů v období normalizace. Příznačně kolektiv hospodářských reformátorů, kteří pod vedením Josefa Želence sepsali v roce 1989 populární zprávu Československo na rozcestí, označili bydlení za, cituji, jednu z nejpotupnějších stránek spotřeby i celkové kvality životní úrovně československého obyvatelstva. Bodu 4. Nemoc. Dokud bylo možné dosahovat zlepšení zdravotní situace budováním nových nemocnic a podporou preventivních programů, dosahovalo v 50. a 60. letech komunistické zdravotnictví vynikajících úspěchů. Do 60. let klíčové komparativní ukazatele, jako byla střední délka života či kojenecká úmrtnost, Československo posunovaly ve srovnávacích tabulkách na vysoké příčky, ač meziválečná republika nijak oslnivé výsledky nevykazovala. Jakmile pokroky zdravotní péče začaly stále více záviset na nákladných investicích do nejnovějších technologií, centrálně plánovaná ekonomika nebyla schopna generovat dostatek zdrojů pro udržení dosažených mezinárodních výsledků. Zároveň je nutno mít na paměti, že hodnocení je velmi složité a přesahuje hranice zdravotnictví. Dobová expertíza za určující považovala životní styl, a to z 60%, kvalitu životního prostředí z 20% a zdravotnictví přisuzovala jen 20% ve schopnosti ovlivnit zdravotní kvalitu obyvatelstva. Příznačně demograf Milan Kučera, který tradičně spíše kladně hodnotil normalizační sociální politiku, ve své příručce z roku 1994 opatrně konstatoval, cituji, dodnes není plně vysvětleno, které všechny faktory a jakou vahou působily na zaostávání Československa v prodlužování naděje dožití. Podle údajů z přelomu 80. a 90. let 57% obyvatel žilo v oblastech s extrémně či silně narušeným životním prostředím. A zdravý životní styl? Učebnice sociálního lékařství z roku 1992 v tomto směru konstatovala stručně, cituji, u 75% chybí zcela pohybová aktivita. Mezi 50. a 80. lety vzrostla spotřeba alkoholu a cigaret v Československu dvojnásobně. Ani tyto údaje nelze snadno hodnotit. Pokud vezmeme období po roce 1945, tak skutečně došlo k takovému nárůstu spotřeby alkoholu.
40. léta se však vyznačovala v rámci 20. století relativně nejnižší spotřebou, nižší než v meziválečném období, a proto dochází k určitému klamu. Pokud se podíváme na spotřebu alkoholu v českých zemích a na Slovensku během 20. století, a když to srovnáme s tendencemi v ostatních evropských zemích během stejného období, stěží lze nalézt nějakou jednoduchou kauzalitu mezi typem politického režimu a spotřebou alkoholu. Obdobně, ač podobně dlouhá časová řada pro spotřebu tabáku nám chybí, lze předpokládat také u kouření. Za páté, nevědomost. Mezi sociology panuje víceméně shoda, že dopad rovnostářských politik na sociální a ekonomické nerovnosti v alokaci vzdělání byl jen velmi omezený. Jak ukazují Kreidlovy výzkumy, komunisté dosáhli sice jistého úspěchu v destratifikaci nejobvyklejších cest ke vzdělání, avšak tento efekt byl vymazán prostřednictvím cest nestandardních, opožděným vstupem do školy nebo oklikou přes jiný typ vzdělávací instituce. Nepochybně negativním odkazem socialismu však zůstala značná devalvace vzdělání v hodnotovém žebříčku populace, což souvisí také s tou radikální nivelizací společnosti. V roce 1992 považovala jen necelá třetina lidí vzdělání za důležitý faktor životního úspěchu, zatímco ve vyspělých zemích to bylo téměř 80%. Zatímco pro 50. léta byla charakteristická výrazná ekonomizace sociální politiky spojená s vírou v to, že primární je hospodářská politika, která všechny sociální problémy vyřeší, a proto byla také konstrukce sociální ochrany obyvatel primárně podřizována potřebám ekonomiky. V pozdějších dekádách bylo patrné více nezávislé chápání sociální ochrany. Normalizace v tomto směru znamenala novou kapitolu v sociální politice, v níž přibyly nové akcenty, jež v 60. letech chyběly, anebo byly nevýznamné. Mám tím na mysli především pronatalitní rodinnou politiku, masivní bytovou výstavbu a rozmach podnikové sociální péče. Velký důraz, jaký byl kladen na sociální politiku v éře normalizace, byl podle mého názoru opřen o tři typy důvodů. Za prvé to byly důvody ideologické, které byly založeny na předpokladu, že socialistická společnost má být schopna zabezpečit vysokou kvalitu života prostřednictvím nástrojů kolektivní spotřeby. Ocituji zde Karla Pince, jednoho z nejzajímavějších teoretiků sociálního zabezpečení normalizační éry: bez ekvivalentní rozdělování na účet společenských spotřebních fondů a s ním spjatou společenskou spotřebu obyvatelstva lze označit za ekonomické jádro sociální politiky za socialismu. Právě je tenhle ten důraz na kolektivní spotřebu tím, že vlastně jsou využívány jiné veličiny pro měření kvality sociální ochrany než na západě, tak to nám velmi znesnadňuje jakékoliv snahy o to srovnávat úroveň sociálního státu v západních a východních zemích po roce 1948. Vedle důvodů ideologických, které jsem zmínil nyní, za druhé pro význam sociální politiky hovořila potřeba společenské stabilizace po okupaci roku 1968, jež bývá v literatuře označována jako strategie materiální pacifikace. Již po roce 1953 se sázka na růst konzumních možností populace KSČ vyplatila, díky čemuž i rok 1956 oproti sousedním komunistickým zemím proběhl celkem klidně. Její zopakování v 70. letech sice zpočátku celkem naplňovalo očekávání, v následující dekádě se však břemeno sociálních výdajů stávalo stále závažnějším problémem, který prohluboval krizi centrálně plánované ekonomiky. V neposlední řadě pro význam sociální politiky v normalizaci hovořily důvody mezinárodní, vyplývající z konkurence mezi kapitalistickým a socialistickým blokem. Snaha o dosažení vysoké úrovně sociálního zabezpečení patřila trvale do arzenálu zbraní užívaných proti údajně nedostatečné sociální ochraně obyvatelstva v kapitalistických státech. V tomto kontextu jsou pak srozumitelnější četné dobové výroky z dobových pramenů, jako tento pocházející z roku 1980.
cituje Helenu Šálkovou z její knihy Sociální politika organizací. Sociální politika v organizacích se dnes stává mezinárodně i vnitropoliticky frontou ostrého třídního boje. Proto musí být v socialisticky uspořádaném státě kvantitativně rozsáhlejší a kvalitativně vyšší než sociální politika ve státech kapitalistických. Domnívám se, že snaha o naplnění těchto zásad osudově přispěla k pozdější ekonomické stagnaci 80. let a byla jedním z klíčových vnitřních předpokladů krize a následného pádu systému státního socialismu v Československu. Děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji Jakubovi Rákosníkovi. Ještě poprosím o stažení té prezentace. Děkuji. Díky za, myslím, velmi přehledný a instruktivní start tohoto panelu, na který naváže nyní Radka Šustrová. Radka Šustrová působí rovněž na Ústavu hospodářských a sociálních dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a momentálně také jako Newton International Fellow na Univerzitě v Cambridge. Zabývá se sociálními dějinami střední Evropy, konkrétně historií sociálního státu, práce, nacionalismu, genderu a dějinami druhé světové války. Je známá především jako expertka na proměny české společnosti a jejich funkčních elit v protektorátním období. To se týká jak její první monografie Pod ochranou protektorátu, tak i nedávno publikované knihy Zastřené počátky sociálního státu, nacionalismus a sociální politika v protektorátu Čechy a Morava, která vyšla v loňském roce. Jak jsem ale dnes již zmiňoval, jako spoluautorka knihy o rodinné politice a autorka dalších textů se zaměřuje i na sociální politiku a roli expertů v poválečném Československu a toho se pochopitelně bude týkat i její dnešní příspěvek, který nese název Od patriarchátu k emancipaci a zpět demokratická rodina jako radikální projekt socialistické společnosti. Radko, máš slovo. Tak pěkné, dobré dopoledne do Prahy nebo kamkoliv, kde se právě nacházíte. Já děkuji za uvedení. Děkuji vlastně i Jakubovi za skvělé uvedení do toho sociálně zabezpečovacího systému Československa, na který taky trochu vlastně budu navazovat. Cílem mého referátu je vlastně představit, řekněme, koncept demokratické rodiny v širším historickém kontextu vývoje rodiny a ženské emancipace, který si myslím, že je důležitý pro pochopení státního socialismu. A současně bych tě ráda poukázala na význam pojmu demokracie jako a jeho důležitost pro debatu o komunistické diktatuře. Protože, jak víme, existovaly různé demokracie, nebo stále existují, i na západě, takže myslím si, že právě ta rodina může ukázat, řekněme, méně nebo relativně méně konfliktních souvislostech právě tenhle ten pojem v tom kontextu socialistické diktatury. Doufám, že se posunu správně. Tak. Existuje ustálený názor, já tady vlastně z časových důvodů nebudu tady probírat nějakou historiografii, která se zabývá tématem ženské emancipace ženských organizací, pár titulů vidíte vlastně na té spodní straně toho slajdu. Existuje nicméně ustálený názor, že vývoj emancipace rodiny se za socialismu ubírá jednoznačně od emancipace k návratu rodiny, tedy fáze budování socialismu obsahovala nejen ony násilné, nejvíc připomínané prvky, ale také výrazné emancipační a já bych dodala také demokratizační, řekněme, tendence nebo prvky, které je potřeba také vlastně připomenout pro nějaké hlubší pochopení toho systému a společnosti. Demokratická rodina je dobový termín, podobně jako socialistická rodina. Myslím, že socialistická rodina pojímá opravdu celé období a není vlastně, myslím, že se v tom ztrácí ta niance pro pochopení, v čem specifická a jiná byla rodina ve 20. století. Nicméně nejednalo se, pokud jde o demokratickou rodinu, o nahodile a výhradně ideologicky podmíněný produkt státního socialismu. Z této perspektivy si myslím, že demokratická rodina je radikální a z velké části novátorský projekt tehdejší socialistické společnosti. Můj argument pro tenhle ten konkrétní referát
bude následující. Demokratická rodina usilovala o reformu rodinného uspořádání, která v poměrně krátkém čase se snažila zvrátit zakořeněné hodnoty, normy, návyky, stereotypy předávané ve společnosti na základě toho, co Zygmunt Bauman, sociolog, nazývá funkcí společenského třídního dědění. Rodina ve 20. století tedy byla výrazně rezistentní vůči demokratické reformě, k čemuž přispívaly střídající se politické režimy s jejich buď zřetelně ambivalentní, anebo poměrně docela tradicionalistickou orientací. Do tohoto vlastně částečně řadím i vlastně ten státní socialismus, jak vysvětlím za chviličku. Veřejná reprezentace rodiny tudíž sleduje přímo cyklický vývoj, který začíná a končí u modelu liberálně demokratické rodiny. Já vysvětlím, co tím přesně myslím za pár minut. Nejde tedy o nějaký, řekněme, evoluční vývoj, ale spíše o soustavný návrat k patriarchátu v širším pojetí, tedy k nějaké institucionalizované formě mužské dominance. Chtěla bych tím především poukázat na, řekněme, hlubší kulturní a, řekněme, systémové zakotvení vlastně té demokratické rodiny a vůbec chápání rodiny a jejího vlastně zakotvení ve společnosti. Tedy, co byla demokratická rodina v socialistickém smyslu? Byla výsledkem prohlubování demokratismu v postavení rodiny navenek i uvnitř rodiny samé. To znamená, že se snažíme ovlivnit nejen to, jak vypadají ty vztahy v rámci rodiny, ale snažíme se demokratizovat vlastně postavení rodiny v rámci společnosti jako takové. Mohlo by se zdát, že to je nějaká, řekněme, nějaká magie komunismu přijít s něčím vlastně radikálním a úplně novým. Nepochybně komunistická strana byla nejvíc vlastně napřed, nebo byla úplně nejvíc vlastně vepředu, pokud jde vlastně přemýšlení o tom, jak nevyužitá je vlastně politická a pracovní síla žen po roce 1945. To si myslím, že je vlastně jeden z těch důležitých momentů vlastně toho uvažování nad tím, jak vlastně tu demokratickou rodinu pojmout. Pochopitelně se tady nabízí nějaké vlastně nějaké inspirace nějakým marxisticko-leninskou tradicí. Nicméně tady bych asi zdůraznila to, že ani vlastně v nějakém raně bolševickém hnutí neexistoval vlastně konsenzus nad konceptem rodiny a ta dohoda nad tím, jak má vlastně ta rodina vypadat, nebyl rozhodně neproblematický. Odkazuji tady akorát aspoň na Alexandru Kollontaj, která vlastně stahuje vlastně ten svůj koncept proměny vztahu v rodině a vlastně sociální transformaci ve společnosti s ideami svobody, rovnosti a přátelství. Po roce 1945 nicméně nešlo o přenesení nějakého bolševického konceptu do československého kontextu. Jednalo se o konverzi socialismu a demokracie, která vycházela z dlouhodobých potřeb a nároků československé společnosti a teda poukazovala na to, že je potřeba se vyrovnat s ohledem, co se dělo vlastně v předcházejících režimech, s výraznou sociální a vlastně genderovou nerovností ve společnosti. Pozorného posluchače napadne, že tady mluvím o nějakém ideálním modelu, který si nemusel vlastně vůbec mít vliv na vlastně vztahy nebo reálné prožívání, fungování rodin za socialismu. Proto si myslím, že je právě důležitý historický kontext, který bych tu ráda krásce předestřela. Jsou tu dva koncepty, které předchází vlastně té demokratické rodině po roce 1945. Tím prvním je liberálně demokratická rodina, která je typická pro éru první republiky, tedy meziválečné období, které se vyznačuje, řekněme, nějakou atmosférou rychlé demokratizace a liberalizace. To samozřejmě ale nejsou, řekněme, jediné a exkluzivní koncepty, které jsou vztažené k éře první republiky. Naopak vlastně vedle toho probíhá vlastně paralelní přímé diskuze a podněcovaná různými statisticky doložitelnými trendy, jako je depopulace, jako je vysoká rozvodovost, která vlastně upozorňuje na to, že tady je řekněme nějaká, že tady nastává krize manželství, krize rodiny, kterou je potřeba nějakým způsobem regulovat. Asi ne náhodou americká vlastně bohemistka Melissa Feinberg poznamenala ve své poměrně dost recipované knize, že Češi sami sebe tehdy považovali sice za národ podporující ženská práva, ale ve skutečnosti byl jejich vztah modernizaci rodiny značně ambivalentní.
Druhým konceptem, který navazuje na ten meziválečný, je spořádaná rodina, což je dobový termín typický pro druhou republiku a nacistickou okupaci. My samozřejmě nacistickou okupaci spojujeme především vlastně s uvržením žen do toho pracovního procesu. To je samozřejmě pravda, nicméně paralelně vedle toho je potřeba zdůraznit, že protektorát byl vlastně něčím trošku jiným. Veskrze to byla maskulinní diktatura, typická pro vlastně toto období vlastně v celé Evropě. Vyznačovala se výraznými křesťanskými a etnocentrickými rysy a projektem vlastně té protektorátní vlády, byť samozřejmě těžko prosaditelným, byl vlastně byla snaha prosadit propopulační opatření, celou řadu propopulačních opatření, která nicméně samozřejmě nekonvenovala těm nacistickým plánům s českým územím a českou populací. Právě ta německá dominance a pocit toho existenciálního ohrožení české rodiny ve smyslu demografickém, ale sociálně ekonomickém, měla podle mě vliv na to, že vlastně reálně ty české rodiny nevytvářely nějaké významné, neexistovaly žádné významné kontrakulturní vzory a oni vlastně zachovávali nějaký tradiční způsob vlastně fungování vztahu, což vlastně odpovídalo té vlastně situaci toho, tomu strachu vlastně, který je uvrhával zpátky do těch domácností a ve snaze skrýt se před tím vlastně poměrně nebezpečným rodinu ohrožujícím režimem. Na přelomu těchto dvou období bych ráda ocitovala vlastně známého českého gynekologa a vlastně předsedu zemské péče o mládež v Čechách Jiřího Trapla, který v roce 39 konstatoval tu situaci následujícími slovy. Nejsem názoru, že by pouhá propagace mateřství tu mohla mít i velký vliv, ale je nutno v tomto směru převychovat celý národ. To vlastně vystihuje vlastně ten ideál, se kterým přichází ta vlastně protektorátní vláda a vlastně i řada expertů v jejich službách. Co nám to říká o demokratické rodině po roce 1945? Československá společnost vlastně vyvíjí enormní úsilí, aby naplnila pojem vlastně demokracie reálným obsahem. A tím myslím opravdu prokazatelnou a doložitelnou vůli zdola budovat vlastně socialistickou demokracii, tedy demokracii poskytující rovná práva a zabezpečení po stránce sociální. Sociolog František Uhlíř v roce 1946 vlastně tu proměnu vlastně a tu reakci vlastně na ten předchozí režim popsal slovy. Socialistický stát vrací ženě matce, co jí nacismus upřel, když zdůraznil její biologickou funkci. Tady si povšimněte, že je docela zajímavé, že ten, kdo vlastně zdůraznil tu biologickou funkci, byl nacismus, nikoli protektorátní vláda. Takže to vychází k nějakému zajímavému zastření a změně argumentace. Z této perspektivy já si myslím, že právě demokratická rodina po roce 40 měla výrazné šance uspět, protože zapadala do tehdejší atmosféry a řekněme také nějaké mentality poválečné rekonstrukce státu a společnosti. Asi tím nejvýraznějším projevem je velmi známý vlastně zákon o právu rodinem. Já se jim nebudu nějak zabývat, čistě na ně upozorňuji jako na ten asi na ten milník v tom rodinném právu, který je často tedy připomínaný. Možná jenom krátká informace, že vlastně bytě z roku 49 je to vlastně výsledek nějakého dlouhodobějšího úsilí, na kterém se podílela i Milada Horáková, takže to není vlastně nějaký, řekněme, nějaká komunistická norma. Tím cílem je tedy to, že stát garantuje rovná práva mezi manželi, oslabuje ekonomickou převahu muže a vytváření podmínek pro ekonomickou emancipaci ženy. A současně vlastně vpouští do toho složitého a časově i energeticky náročné péče o rodinu a vlastně děti, instituce nebo subjekty veřejné správy. To je vlastně ten rozpor mezi tím socialismem a kapitalismem, kdy kapitalismus vlastně tvrdí, že to je vlastně soukromá záležitost rodiny, kterou si ta rodina musí zajistit a obstarat sama. Mohla bych tady argumentovat vlastně nějak dál socioekonomickým kontextem a československou expertízou, Jakub už to vlastně přede mnou tak částečně vlastně připomenul, takže vlastně jenom pozřím na dvě věci, a sice, že vlastně ten projekt demokratické rodiny vlastně znamenal v praxi zvyšování vzdělání, kvalifikace žen a jejich vlastně pracovní uplatnění. Samozřejmě není to neproblematické, protože samozřejmě zvyšuje to jiné vlastně jiné vlastně negativní trendy, které v té společnosti mohly probíhat. Nicméně
ten režim poskytoval, řekněme, nějakou, řekněme, příležitost kombinovat ten rodinný a ten pracovní život. Pokud jsem zdůraznila vlastně ty kolektivní zařízení pro péči o rodinu a o děti, samozřejmě nelze si myslet, že všichni se nadchli pro kolektivní zařízení a posílali děti do jeslí, nicméně právě na tom konkrétním případě se lze poukázat na to, jaký konflikt vlastně taková situace mohla vyvolávat. Bude to většinou z nějakých nejrůznějších orálně historických výzkumů, kde s pracujícími ženami, kde je patrné, že je tady vlastně velký nárok tehdejšího československého státu, ale i československé expertízy, který vlastně doporučuje nějaké poměrně radikální metody a postupy v péči o rodinu a výchovu dětí. A na straně druhé tady jsou nějaké rodinné zvyklosti a postupy, které stojí často v konfliktu s tím, s čím novým přichází vlastně tehdejší československá expertíza. Přichází změna, jako Pí taky vlastně už vlastně zmiňoval, která nemá nic společného vlastně s pražským jarem. Je to něco, co se odehrává ještě předtím, je to v době tedy reformního komunismu, která vlastně směřuje, řekněme, k nějakému potlačení těchto demokratizačních tendencí. Těch motivů je několik, tím nejvýraznějším v tomto mém případě je tedy pokles natality, nějaký vlastně zlepšování životní úrovně a vlastně nastavení nějakých jiných priorit, který ten stát sleduje právě od těch 60 letech dál. Tutéž lidi vlastně sleduje tedy i československá expertíza, v rámci níž vlastně vzniká ten velmi známý program společenské pomoci rodinám, který je právě tím, který vlastně uvažuje v tom smyslu, že vlastně prodlužuje mateřskou dovolenou, dává přednost vlastně tomu rodinnému prostředí předtím, než by vlastně využíval ekonomicky finančně náročný provoz zařízení, jako jsou právě třeba jesle. Ale v této době vidíme i vlastně i aktivní užívání třeba opětovné aktivní užívání kategorie hlava domácnosti, která je pro sociologii v této době už vlastně skoro nemyslitelná, protože to je jakoby takový trošku návrat před rok 1949. Ten týž trend vlastně sleduje i psychologicko-partnerské poradenství, kde je evidentní převaha konzervativně orientovaného přístupu, který záměrně přehlíží vlastně strukturální nerovnosti v rodině. Na tom už tady poukazuju tady na konkrétní výzkum, který podnikl Ivan Vodochodský a Petra Kovačová. A vlastně normalizace, jako to, s čím nejvíce spojujeme tedy nějakou razantní změnu vlastně v té éře toho socialismu, vlastně jenom potvrdí to, co jsem uvedla v kontextu tedy té proměny v polovině 60. let. Je to tedy jakýsi návrat domů, který neplyne jenom z nějaké deziluze z pražského jara, ale je to vlastně taková věc, ke které směřuje vícero vlastně faktorů. Je tady bytová krize, která byla již zmíněna, která podporuje vícegenerační soužití. V 80. letech ještě 70% vlastně nebo manželů žije s rodiči jednoho z manželů. Je tady prodlužování mateřské nebo rodičovské dovolené a dochází k tomu přehodnocování a významu podpůrných institucí, zejména právě jeslí. Co je tedy výsledkem vlastně tohodle všeho? Je něco, co nazývám harmonická rodina. Není to vlastně ani můj termín, je to termín, který opravdu vyplývá z toho, vypovídají ty prameny, oni opravdu používají termín harmonické manželství, harmonická rodina. Je to tedy jakýsi submodel pozdně socialistické společnosti, která se vyznačuje tím, že je konformní ve smyslu tehdejší představ o sociálním, občanském, sexuálním, eugenickém a potažmo vlastně i genetickém založení československé společnosti. V praxi samozřejmě ženy pracovaly nadále, nicméně výhradně z nutnosti druhého rodinného příjmu, to ukazují mnohé sociologické průzkumy, a pokud tedy pracovali pak především protože by se chtěli osamostatnit, ale protože by nacházeli uplatnění vlastně v té kariéře.
Jenom tři body na úplný závěr. Socialismus tedy si myslím, že lze popisovat jako, řekněme, nějakou příležitost demokratizovat rodinu a rodinné vztahy. Myslím si, že tady lze to velmi dobře zasadit do toho kontextu západní Evropy, který vlastně bojuje s něčím podobným a který vlastně má velké problémy vlastně poskytnout ty sociální práva ženám. Velmi dobře to může čistě na ukázku demonstrovat výzkum z konce 80. let, který vlastně konstatuje, že ta proměna té patriarchální rodiny v rodinu egalitární je prokazatelně vleklý proces, přičemž ty praktické vyjádření má pouze, nebo ta formální rovnost má pouze někdy praktické vyjádření. Tedy co se děje potom, mi dokončila teda ten cyklus, který jsem naznačila na začátku. Postsocialistická společnost, tedy společnost po roce 89, se tedy vymezuje především vůči socialistické rodině v té veřejné reprezentaci, která ale smazává vlastně veškeré ty niance, které se vlastně během toho státního socialismu dají vlastně identifikovat a vlastně přispívá pouze k tomu, že se vracíme k nějakému, řekněme, liberálně demokratickému modelu, který, řekněme, poukazuje nebo vlastně podporuje to, co už také bylo zmíněno, tedy nějaký, řekněme, zeslabení vlastně rodinné politiky a vlastně podpory rodiny jako takové. Tak děkuji za pozornost. Já moc děkuji také Radce Šustrové za její příspěvek. Myslím, že tam byla řada i jako nových a možná také pro někoho polemických momentů. To v té souvislosti bych rád připomněl, že vy, co nás sledujete, můžete samozřejmě klást na YouTube otázky, které se k nám dostanou a které já potom přetlumočím v té diskuzi, která bude následovat. Takže to prosím čiňte, možná nejenom otázky, ale klidně i komentáře nebo nějaké polemické krátké příspěvky. Tak a já bych nyní rád krátce představil dalšího mluvčího dnešního panelu, tím je Miroslav Londák. Miroslav Londák je dlouholetým spolupracovníkem Historického ústavu Slovenské akademie věd. Od roku 2006 působí ve funkci vedoucího oddělení nejnovějších dějin na této instituci. Dlouhodobě se věnuje problematice ekonomicko-politického vývoje, především na Slovensku, ale i obecně i v Československu v období po druhé světové válce, problematice industrializace Slovenska a slovensko-českým vztahům. Je autorem nebo spoluautorem dvou desítek knih. Zmínil bych například knihu Šikova ekonomická reforma a Slovensko, která vyšla v roce 2018. Myslím, že možná aspoň v České republice nejznámější je kniha Předjaří predjarje, která vyšla tedy už počátkem tohoto století. Dále například rok 68, 50 rokov po, nebo kolektivní monografie Dubček, kterou vydal, dali by se jmenovat další, Gustáv Husák, Moc politiky, politik moci, nebo také ekonomické reformy v Československu v 50. a 60. rokoch 20. století a slovenská ekonomika. A ta poslední jmenovaná publikace souvisí vlastně s tématem, kterému se bude věnovat dneska, a to sice tedy téma metodologie hodnocení ekonomicko-sociálního vývoje za éry komunismu v Československu a na Slovensku. Pane Londáku, máte slovo. Milé dámy, vážení páni, všetkým vám želám príjemný deň. Dejiny československého komunizmu sú relatívne uzatvorenou historickou etapou. Pokiaľ ide o ekonomicko-politický vývoj a jeho dopady na životy obyvateľov za spomínanej éry, jeho interpretácie sa i po vyše 30 rokoch po páde režimu rôznia. Evidentné je to napríklad v súvislosti so stále prebiehajúcimi snahami o porovnávanie tej životnej úrovne,
ktorá bola dosiahnutá na konci 80. rokov 20. storočia s tou, ktorá je skutočnosťou v súčasnosti. Čo sa týka procesu ekonomicko-sociálneho vyrovnávania Slovenska na úroveň českých krajín, tak tento je súčasťou problematiky hospodársko-politického vývoja v Československu a v tomto zmysle je komplexnou záležitosťou. Pochopiteľne je možné posudzovať vývoj i v niektorých kratších historických obdobiach, napríklad proces vyrovnávania v 60. rokoch 20. storočia. No týmto spôsobom je možné dospieť iba čiastkovým záverom. Keďže dejiny Československého komunistického štátu sú, ako sme spomínali, v podstate uzatvorenou historickou etapou, potom z tohto hľadiska je najoptimálnejší ten spôsob hodnotenia procesu ekonomicko-sociálneho vyrovnávania, ktorý berie do úvahy vývoj počas celej spomínanej historickej éry. Keďže ešte i dnes vznikajú otázky v tom zmysle, prečo sa vlastne malo v spoločnom československom štáte smerovať k vyrovnávaniu ekonomicko-sociálnej úrovne oboch jeho častí, tak je potrebné túto záležitosť zmieniť. Ona má korene ešte v roku 1945, kedy po skončení vojny muselo prísť k menovej reforme. V prezentácii sa dá pozrieť slide 2. Táto menová reforma sa uskutočnila na jeseň 1945, no takým spôsobom, že slovenská strana urobila ústupok. Totiž vtedajšia slovenská mena bola približne trikrát silnejšia ako tá, ktorá sa používala v českých krajinách. Menová reforma sa však uskutočnila tak, že kurzy sa určili v pomere 1:1. Ústupky slovenskej strany si uvedomovali tak českí, ako i slovenskí, komunistickí i ďalší národohospodári. No práve tieto mali byť podľa nich v budúcnosti nahradené z centra štátu vykonávanou politikou ekonomického a sociálneho vyrovnávania Slovenska na tú úroveň, ktorá bola dosiahnutá v českých krajinách, a politikou industrializácie Slovenska. Koniec koncov tézy o vyrovnávaní sa poprvýkrát dostávajú i do vládneho programu československej vlády, vedenej Zdeňkom Firlingerom na jeseň roka 1945. Tých problémov, ktoré v nasledujúcom vývoji vyplynuli z toho spôsobu, akým sa vykonala na jeseň roka 1945 menová reforma, bolo viac. Spomeňme len niektoré. Podľa jedného z najznámejších slovenských ekonomov 20. storočia, Vezdoňa Kočtúcha, sa nielen rozhodlo o ďalšom vývoji Slovenska na základe celoštátnych zdrojov, no zároveň sa znížil ekonomický potenciál Slovenska o 2/3. De facto Slovensko prišlo vlastný kapitál, na základe ktorého sa mohlo rozvíjať. V centrálnych štátnych pražských inštitúciách sa rýchlo zabudlo na to, akým spôsobom sa menová reforma vykonala. A výsledok bol, pokiaľ ide o slovenskú stranu, kde najoptimálnejší tok investícií do slovenskej ekonomiky. Po februári 1948 a po vzniku centralizovaného československého komunistického štátu bol význam slovenských národných orgánov nihilizovaný a tieto nemali takmer žiaden vplyv na vývoj slovenskej ekonomiky. Rozhodovalo sa o nej takmer výlučne v Prahe. Ten vývoj bol v skutočnosti taký nedostatočný, že v roku 1957 komisia vedená Štefanom Šebestom, podpredsedom zboru poveredníkov, to je v podstate post podpredsedu vlády slovenskej, žiadala, aby celá slovenská ekonomika bola postavená pod riadenie slovenských národných orgánov. Všebesta bol následne obvinený z tzv. Slovenského buržoázneho nacionalizmu a odvolaný z funkcie. Do väzenia sa však ako iný tzv. Slovenský buržoázny nacionalisti už nedostal. V 40 ročia sa Slovensko a jeho ekonomika vyvíjali v rámci existencie československého centralizovaného komunistického štátu. Napriek všetkým tým negatívam, ktoré z toho vyplývali,
Slovensko prešlo modernizáciou, uskutočnila sa jeho socialistická industrializácia a jeho ekonomicko-sociálna úroveň sa postupne približovala k tej úrovni, ktorá bola dosiahnutá v českých krajinách. I keď aj na konci 80. rokov existovali kvantitatívne rozdiely medzi oboma časťami krajiny. K vyrovnaniu teda neprišlo ani za 40 rokov. Ten 40-ročný hospodársky vývoj bude vždy predmetom rôznych interpretácií historikov. Pokiaľ ide o konkrétne dáta, ktoré používajú historici pri ich interpretácii minulých dejov, tak si predovšetkým treba uvedomiť, že tie nemajú absolútnu hodnotu a môžu teda len do istej úrovne približovať skutočný dejinný vývoj. Ak si zoberieme napríklad jeden z najznámejších zdrojov, historickú štatistickú ročenku, ktorá vyšla v roku 1985, nájdeme v nej napríklad údaje o jednom z najdôležitejších parametrov vytvorenom národnom dôchodku Slovenska, povedzme za rok 55. Do skutočnosti v danom roku tento štatistický údaj nebol vypočítavaný štatistickými úradmi, ale dodatočne sa konštruovalo. Teda uvádzané údaje sa nemusia zhodovať so skutočnosťou. Národný dôchodok za Slovensko sa vypočítal v roku 1946, 48, potom v roku 58 a 62. No i metodika výpočtov bola rôzna. A slovenskí ekonomovia už v polovici 60. rokov kritizovali tú metodiku, ktorá sa použila v roku 62. Sami prišli s vlastnou metodikou a podľa ich výpočtov sa v roku 65 Slovensko rozvíjalo na základe zdrojov ním vytvorených. Pokiaľ ide o kritické názory slovenských ekonómov, bolo by dobre sa pozrieť na slide 3 a potom tiež číslo 4. Z údajov je tiež zrejme, aké boli výsledky investovania počas existencie Československého komunistického štátu počas prvého 20 ročia. Ak spomíname podobné záležitosti, je to práve z toho dôvodu, že je potrebné akcentovať zložitosť problematiky ekonomicko-sociálneho vyrovnávania Slovenska na úroveň českých krajín a zároveň aj jej komplexnosť. Po tom, čo vznikol komunistický československý štát, v oblasti ekonomickej teórie problematika vyrovnávania a jeho kritérií nebola vôbec riešená. Preto najmä v 50. rokoch boli na dokumentovanie rýchleho ekonomického vývoja na Slovensku komunistickým režimom používané relatívne čísla. Respektíve sa proces ekonomického vývoja na Slovensku posudzoval pomocou tempa rastu a rozborov podielov Slovenska na celoštátnych hodnotách rôznych ukazovateľov. Avšak takéto meranie neumožňovalo všestranne analyzovať vyrovnávanie vo vzťahu českým krajinám a bolo kritizované už v polovici 60. rokov, v období predjaria. Napríklad taká téza, že kým v celoštátnom meradle v rokoch 1955 a 60 zrástla priemyselná výroba o 150% a na Slovensku o 180%, a v skutočnosti veľmi malú vypovedaciu hodnotu. Až 10 ročia neskôr sa začala používať taká metodika, ktorá brala do úvahy absolútne čísla a navyše porovnávala vývoj na Slovensku s tým, ktorý prebiehal v českých krajinách. Do iného svetla sa hospodársky vývin Slovenska počas prvých 20 rokov existencie komunistického štátu v Československu dostáva, ak sa používajú nielen absolútne dáta, no navyše, ak sa berie do úvahy i demografický vývoj. Potom je zreteľne vidieť, akým spôsobom sa v krajine investovalo. Údaje sú zrejme z tabulky slide 6, poprosím. Túto tabulku samozrejme nemal k dispozícii Alexander Dubček, no väčšinu údajov poznal a trendy, ktoré sú z tabulky viditeľné, no na konci predjaria nazýval obráteným pomerom. Poprosím slide 5. Len v skratke.
sledovanom období, keby som mohol poprosiť slide 5. Slide 5 poprosím. Tú tabulku, túto poprosím, ďakujem. Keď sa pozriete na tú tabulku, tá je veľmi dôležitá. Tu sú tie trendy, ktoré nazýval Dubček roku 67 obráteným pomerom. Keď sa na tú tabulku pozrieme, tak je zrejme. Za tých 20 rokov, 48. roku, v sledovanom období sa Slovensko podielalo na celkovom prírastku nových pracovných síl v produktívnom veku vyše 70%. Ale na jeho území vzniklo len 25% nových pracovných príležitostí v národnom hospodárstve Československa. Dlhodobo tak vznikali nové pracovné príležitosti na úrovni na území českých krajov, a to aj v lokalitách, ktoré trvalo vykazovali nedostatok pracovných síl, pričom bolo zrejme, že budú odkázané na pracovné síly z iných oblastí štátu, s čím sa otvorene počítalo. Táto situácia bola riešená presunom v úvodzovkách pracovných síl zo Slovenska do českých krajín, čo malo tiež ďalšie konotácie. Aj z toho dôvodu, aký bol hospodársky vývoj na Slovensku v prvom 20-ročí existencie komunistického štátu, sa na Slovensku v priebehu roka 68 smerovalo k federalizácii. Keďže existovala viera, že ak bude slovenská ekonomika riadená slovenskými národnými orgánmi, vývoj slovenského hospodárstva bude optimálnejší. Samozrejme, tu nie je priestor na to, aby sme sa podrobne touto problematikou zaoberali. Mojím cieľom bolo len krátko dokumentovať, že problematika ekonomicko-sociálneho vyrovnávania Slovenska na úroveň českých krajín je zložitá. Ak máme ešte nejaký časový priestor, vyjadril by som sa k problematike tzv. Doplácania českých krajín na Slovensko, či naopak. V tomto smere ja zastávam taký názor, aký na konci 90. rokov 20. storočia prezentovali známi historici, doktor Michal Barnovský či profesor Jozef Faltus. Podľa prvého z nich je nesporné, že k industrializácii Slovenska a hospodárskemu zostupu v prvých dvoch povojnových desaťročiach prispela aj presun finančných prostriedkov z českých krajín. Pritom však nemožno hovoriť o doplácaní na Slovensko, lebo značná časť investícií slúžila celoštátnej ekonomike. Okrem toho Slovensko prispelo k rozvoju českých krajín pracovnou silou. Pohyb kapitálu a pracovnej sily patrí k základným atribútom moderného hospodárstva. Fámy o doplácaní na Slovensko vyplývali z toho, že v centrálne plánovanom hospodárstve určovala priority štátna moc. Finančné toky a regionálny povod zdrojov boli úplne neprehľadné a ceny, zisky a straty deformované. Ako navyše konštatoval známy historik hospodárskych dejín Jozef Faltus, v trhových podmienkach nikoho ani nenapadne, aby investície kapitálu pochádzajúce z jedného národného prostredia v inom národnom prostredí sa pokladali za doplácanie. Ďakujem pekne za pozornosť. Teším sa na prípadné otázky. Ďakujem. Tak díky mockrát za příspěvek Miroslava Londáka. Je to dobře, že tedy alespoň jeden příspěvek reprezentuje v tom našem panelu tu slovenskou perspektivu a zaměřuje se právě na problematiku česko-slovenských vztahů, respektive paralel a vzájemné interdependence obou částí Československa. Nyní je čas pro dalšího
dalšího vystupujícího. Je jim Jakub Šlouf, který patří vlastně k režisérům této konference. Jakub Šlouf působí na Ústavu pro studium totalitních režimů a také v Národním archivu České republiky. Je historikem zaměřujícím se na poválečné Československo, zejména dějiny masových protestů, ale také například regionálních politických elit i dynamiky dění uvnitř komunistické strany. Jeho svoji disertační práci věnoval plzeňské revoltě z roku 1953. Ta práce vyšla tiskem jako pod názvem Spřízněním měnou genealogie plzeňské revolty 1. června 1953. Je to práce, myslím, hojně využívaná a citovaná, a Jakub Šlouf se vlastně v různých dalších textech k tomuhle tématu vrací. Zároveň je jedním ze spoluautorů knihy Nervová vlákna diktatury o regionálních elitách a komunikaci uvnitř komunistické strany. Dnes bude vycházet ze svých dlouhodobých výzkumů týkajících se právě tématu protestu v komunistickém Československu, zejména v 50. a 60. letech. Ten svůj příspěvek nazval Kultura protestu průmyslového dělnictva v Československu v letech 1953 až 1968. Jakube, máš slovo. Děkuji za slovo, dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych se chtěl zabývat problematikou toho, jakým způsobem v podmínkách diktatury komunistické strany Československa fungovaly stávky jako nástroje k vyjednávání o mzdových otázkách. Chtěl bych se přitom věnovat zejména období po měnové reformě v červnu 1953, které je nejméně probádané. Nicméně z technických důvodů samozřejmě musím připomenout některé základní axiomy tohoto problému, tak jak se formoval v předchozím období. Průmyslové dělnictvo bylo vlastně nejpočetněji a nejsilněji protestující skupinou obyvatel po roce 1948 v Československu. Již výzkumy německého historika Petra Hojmose vedly k tomu, že sečetl více než 400 stávek v tom období do roku 68, přičemž i ty jeho práce vlastně pracují s čísly pouze dílčími, neboť vlastně žádný československý orgán se systematicky po většinu toho období evidencí stávek nezabýval. A navíc Petr Hormoš sčítal pouze stávky, nikoli případy vyhrožování stávek či zastavení práce, které vlastně jako stávka nakonec ani evidováno nebylo. Dalším takovým znakem tehdejších stávek je to, že v nejintenzivnější formě probíhaly v letech 1948 až 1953, tedy zdánlivě paradoxně právě v období, kdy hrozily největší represe. Tento zdánlivý paradox můžeme vysvětlit právě příčinami stávek. Průmyslové dělnictvo se těšilo v tom poúnorovém systému zcela výjimečnému ideologickému statusu. Komunistická strana se považovala za předvoj dělnické třídy a de facto svoji moc odvozovala od průmyslového dělnictva. Průmyslové dělnictvo bylo již od konce války mzdově preferováno a za toho nového režimu bylo preferováno také v kádrové oblasti a v dalších oblastech života. Průmysloví dělníci si mimo jiné mohli dovolit stávkovat mnohem více nebo protestovat mnohem více než jiné skupiny obyvatel. Z toho důvodu, že tresty vůči nim a ten represivní postup byl mnohem mírnější, než by to bylo v případě kolektivních protestů jiných skupin obyvatel. Důvodem ke stávkám, tedy zpravidla v drtivé většině případů, nebyla nějaká snaha svrhnout ten poúnorový režim, komunistickou diktaturu, ale spíše tyto stávky vycházely z vnitřních rozporů v tom, že se viditelně rozcházel ten výjimečný status průmyslového dělnictva v ideologické rovině s konkrétní sociální praxí. Nejčastějším důvody stávek byly mzdové otázky, zvýšený tlak na průmyslové dělnictvo
jeho vlastně vyšším pracovním výkonům, odnímání některých privilegií a benefitů v podobě přídavků pro těžce pracující a podobně, obtíže obecnější v zásobování, které hrozily rodinám dělníků, jak si nedodržet jejich životní standardy v oblasti stravování a podobně. Komunistická strana sama k těm stávkám vlastně přistupovala dvojím přístupem po to první období do roku 1953. Nižší složky strany na úrovni podniků se snažily stávky řešit ve vlastní režii, většinou k ním ani nevolali Státní bezpečnost nebo příslušníky nadřízených stranických orgánů. Bylo to z toho důvodu, že vlastně vypuknutí nějakých sociálních nepokojů v těch podnicích bylo možno vnímat jako politické selhání těch lokálních politických špiček. Vyšší stranické orgány pochopitelně v případě, že situace přerostla v nutnost zásahu, zasahovaly silově proti některým stávkám či demonstracím, ale stavělo to vedení strany vlastně do velmi obtížné prekérní situace. Komunistická strana se vymezovala vůči předchozím režimům v jejich násilném jednání vůči průmyslovému dělnictvu a vedení komunistické strany si nebylo schopno vnitřně připustit, že i v poúnorovém režimu budou vlastně existovat nadále sociální rozpory, které bude třeba řešit těmito nástroji. Z těchto důvodů vlastně docházelo často k procesu politizace sociálních sporů. Ten původní sociální konflikt byl politizován, vedení komunistické strany typicky velmi často prohlásilo vlastně ty zúčastněné stávkující dělníky nikoli za viníky, ale za pouhé svedené oběti a za skutečného viníka těch nepokojů označovalo zpravidla zahraniční či domácí reakci. Tento přístup dvojaký, tolerance na jedné straně, na druhé straně kriminalizace a politizace toho konfliktu, byl dlouhodobě neudržitelný, což ukázala krize v době měnové reformy v červnu 1953. V té době vypukly nepokoje téměř ve všech průmyslových závodech v republice v důsledku měnové reformy a také následovala poměrně masivní represe, zejména v těch oblastech, kde dělníci vyšli ven do ulic protestovat do ulic měst. Vedení komunistické strany právě v červnu 1953 a v následujících měsících pochopilo, že nelze jaksi budovat socialismus nebo ten nový politický systém dělat udržitelným, aniž by bralo silný ohled na nějakou základní elementární sociální stabilitu. Aniž by pečovalo o své sociální opory, opory toho režimu. K tomu přispěl také konec horké fáze studené války, konec války v Koreji a přispěli k tomu také postoje v Sovětském svazu, protože sovětské vedení bylo velmi znepokojeno dělnickými revoltami v Československu a ve východním Německu. A tak vlastně ve středoevropském prostoru začalo prosazovat takzvaný nový kurz, který opět kladl nebo přenášel ten důraz, ten primární důraz zaměření ekonomiky z původního válečného zaměření na zaměření na, řekněme, stabilizaci sociální situace. V následujících letech se proto repertoár jazyka, který užívali českoslovenští představitelé, výrazně změnil. Začalo se intenzivně hovořit o rozvoji životní úrovně a nešlo jenom o propagandistická slova. Skutečně následující vlády se snažily samozřejmě s proměnlivými úspěchy nějakým způsobem stabilizovat tu společenskou situaci hraničící se setrvalou krizí, jak se nám projevovala v polovině roku 1953. Dá se říci, že československé vlády v tom byly do značné míry úspěšné. Asi až do začátku 60. let podařilo se jim ty nejhorší sociální rozpory roku 1953 postupně obrousit. Z pohledu samotného průmyslového dělnictva ta změna spočívala v tom, že průmysloví dělníci, musíme si uvědomit, nebyli zas až tak odstrašeni masovou represí, jak se někdy uvádí. A v červenci a srpnu 1953 došlo dokonce k jedné z největších vln protestů a stávek vůbec v dějinách československých stávek 50. let. Příčina spočívala v tom, že měnová reforma vlastně odčerpala úspory průmyslového dělnictva
A to tak začalo být velmi citlivé na jakékoliv výkyvy v pravidelnosti svých příjmů. Žilo de facto od výplaty k výplatě, což v praxi znamenalo na úrovni konkrétních podniků, ale i celých regionů, setrvalé napětí, které při jakýchkoliv vybočeních znamenalo možnost přerůst jaksi masový odpor a stávky. Tahle ta extrémně nestabilní situace z léta 1953 se projevovala zejména v severních Čechách, ale také v západních Čechách, středních Čechách a jižních Čechách. Největšími epicentry se stávaly hnědouhelné doly, ale do stávek se zapojily také některé strojírenské podniky. My v tomto období právě na této vlně stávek, poměrně masivní, můžeme sledovat nové přístupy vedení komunistické strany. To ústřední vedení komunistické strany vlastně tu stávkovou aktivitu a toto napětí evidovalo, ale ještě nekriminalizovalo a nepolitizovalo. Přistupovalo k ním zpravidla jako k sociální realitě. Z toho sociálního napětí se stal opět v jeho očích sociální fenomén. A podobným způsobem také i v následujících letech instruovalo své podřízené složky. Pokud jde o základní organizace KSČ na podnicích organizace KSČ podnikové úrovně, tak ty začaly vlastně přistupovat ke stávkám nikoli tak jako doposud, že sociální konflikty spíše skrývaly a čekaly, víceméně se čekalo na to, kdy vybuchnou, v zápětí se pokoušeli řešit ve vlastní režii a pokud selhali, tak teprve oslovovali nadřízené složky strany. Nyní se ten postup zcela změnil. Oni začali vlastně proaktivně sledovat sociální situaci vlastních zaměstnanců. A tam, kde se konflikt vlastně blížil možné explozi, tak na to začali s předstihem nadřízené orgány upozorňovat. A podnikali také poměrně velké množství vstřícných kroků vůči těm stávkujícím. Nezřídka docházelo k tomu, že se pokoušeli vyjednat půjčky pro své podniky, aby mohli sanovat tu insolvenci vlastních zaměstnanců. A docházelo také k tomu, že pokud mzdové požadavky zaměstnanců byly neslučitelné s těmi celostátními mzdovými systémy, tak se podniky snažily v těch problematických provozech tu mzdovou situaci nějakým způsobem kompenzovat, alespoň jinými prostředky, to znamená začali tam investovat do strojní výroby, do strojního vybavení nebo do jiných pracovních podmínek, nebo přinejmenším takové kroky alespoň slibovali. V řadě případů docházelo také k tomu, že plošně prováděná mzdová opatření byla na tlak dělníků odkládána či zaváděna pouze na zkoušku, aby se vlastně v rámci nějakého zkušebního provozu nebo nějaké delší lhůty oba ty aktéři vyjednávání byli schopni na ty změny a jejich sociální důsledky připravit a aby vlastně nedocházelo k vyhroceným situacím tím, že bylo dělnictvo podobně jako v první polovině 50. let stavěno před hotovou věc. Tyto mechanismy byly velmi účinné a uplatňovaly se i v pozdějších letech. Nicméně stávky fungovaly dále a objevovaly se zejména při příležitostech, nebo větší vlny stávek se objevovaly při příležitostech větších přestaveb mzdových systémů, k jakým došlo například v roce 1958, kdy byl jednak přestaven mzdový systém celostátní měřítku, ale jednak také vznikala nová organizace průmyslu prostřednictvím výrobně hospodářských jednotek. A také v roce 1965 až 1966 byla taková větší vlna stávkové aktivity způsobená vlastně implementací takzvaných nových zásad řízení. Můžeme konstatovat, že pokud jde o typ těch stávek, tak stávkové hnutí se v tomto období druhé poloviny 50. let a 60. letech silně individualizovalo. Šlo o to, že vlastně již neprotestovali nebo nevstupovali do těch sociálních konfliktů celé velké průmyslové závody a v řádech třeba tisíců stávkujících, ale docházelo spíše ke stávkám menšího rázu počtu desítek až stovek lidí, kteří stávkovali zpravidla za specifičtější zájmy konkrétního pracoviště, konkrétní dílny.
A vlastně z těch stávek se stával standardnější nástroj nějakého vnitřního vyjednávání. Druhým takovým rysem té situace po roce 1953 byla decentralizace toho stávkového hnutí. My pozorujeme to, že vlastně ty velké strojírenské hutní provozy ve velkých městech, které byly většinou motorem těch největších stávek v předchozím období, ustupují do pozadí. Právě proto, že jejich materiální zabezpečení a situace se vlastně v druhé polovině 50. let zlepšuje více než u průmyslu na periferii. To stávkové hnutí se proto realizuje spíše tam, kde dělníci nemají tolik co ztratit, například v konfliktu se svými nadřízenými tím, že by přišli o zaměstnání. Přesouvá se spíše na periferii dělnického hnutí do méně preferovaných odvětví, do méně mzdově preferovaných odvětví a také mimo jádra velkých měst. Můžeme říci, že vlastně díky těmto faktorům se průmyslové dělnictvo tohoto období stává poměrně konzervativním fenoménem, nebo konzervativním faktorem. Oproti těm reformním proudům nebo návrhům, jak reformovat československou ekonomiku, vystupuje z konzervativních rovin zejména v tom smyslu, že případná, že jakékoliv politické nebo hospodářské reformy potenciálně ohrožují jeho uspokojivý status quo. Z toho důvodu vlastně dělníci odmítají nějaké velké denivilizační akce, které by znamenaly, pokud by znamenaly to, že by nejen byly zvýšeny platy některým zaměstnancům, ale jiným sníženy. S reformním křídlem ekonomů se ovšem shodují autentické požadavky dělníků v druhé polovině 50. let přinejmenším ve dvou důležitých věcech. A to je tlak na to, aby princip obsazování funkcí byl, řekněme, z té kádrové a klientelistické sféry přesunut na hlediska spíše lepší kvalifikace, protože dělníci si samozřejmě uvědomovali, že jak si obecné prosperity jejich podniky nemohou dosahovat s nekvalifikovaným vedením. S tím souvisel také druhý bod, ve kterém se shodovali s těmi postupně stoupajícími reformními snahami, a to byla snaha o decentralizaci. Průmyslové dělnictvo si již od roku 56 nejpozději uvědomovalo, že svými vlastními silami není schopno živit svojí prací ten bobtnající byrokratický plánovací a řídící aparát hospodářský. A k těmto otázkám bylo velmi citlivé a žádalo jaksi omezování růstu byrokratického aparátu, zejména na té centrální úrovni. A z těchto důvodů se z nich stával do budoucna potenciálně z průmyslového dělnictva potenciálně dobrý spojenec pro podnikové ekonomické elity směřující k reformě. V roce 1968 proto skutečně za pražského jara průmyslové dělnictvo ve své většině podpořilo reformní snahy reformního křídla komunistické strany. A jako takový symbol můžeme považovat volby relativně demokraticky zorganizované do podnikových rad pracujících v létě 1968 a na začátku roku 1969, ve kterých průmyslové dělnictvo nečekaně zvolilo do čela svých podniků nikoli své vlastní představitele, ale v naprosté většině odborníky z řad technické inteligence a ekonomů, ve kterých spatřovalo větší prosperitu svých budoucích podniků. A tento fenomén vlastně uzavírá ten dlouhý myšlenkový vývoj průmyslového dělnictva vůči Organizaci národního hospodářství a tak dále. Protože je naprosto v rozporu s tím, jak uvažovalo průmyslové dělnictvo ještě v roce 1945 nebo v roce 1948. Děkuju za pozornost. Tak já moc děkuji i Jakubu Šloufovi za, myslím, velmi zajímavý příspěvek k tomuhletovou tématu. A nyní tedy, last but not least, dostane slovo Jan Adamec. Jan Adamec vystudoval historii a politologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a také historii na Central European University v Budapešti. V roce
2016 obhájil svou disertační práci na Ústavu světových dějin Filozofické fakulty na téma Maďarsko 1956 od reformy socialismu k národnímu povstání právě dějinami Maďarska a také dějinami Sovětského svazu v 50. letech se dlouhodobě zabývá, také se zabývá československou zahraniční politikou v období státního socialismu a obecně se poměrně intenzivně věnuje popularizaci a na moderní dějiny zaměřené publicistice. Vyšla mu v nakladatelství Filozofické fakulty nedávno publikace od Principa Trumpovy texty k historickým výročím 2002 až 2018. No a jeho dnešní téma, respektive jeho dnešní příspěvek, nese název Z žáka učitel s otazníkem ideologické a expertní inspirace kapitalistickou perestrojkou v uvozovkách a proměny vztahu KSČ Čínské lidové republice a komunistické straně Číny. Pane Adamče, máte slovo. Dobrý den, děkuji. Já bych se v této prezentaci chtěl zabývat vlastně tím, jak československá komunistická elita nebo českoslovenští komunističtí představitelé vnímali reformy, které probíhaly v Čínské lidové republice v 80. letech a jak vlastně, jakým způsobem, jestli tam můžeme nalézt nějaké inspirační zdroje, zdali byli ochotni se tou čínskou cestou ke komunistickému kapitalismu inspirovat a jak vlastně o tom čínském příkladu přemýšleli. V druhé polovině 80. let se vztahy mezi Československem a Čínskou lidovou republikou výrazně zintenzivnily jak na diplomatické, tak i obchodní úrovni a bylo to právě v době, kdy Čína procházela obrovskou proměnou, byla to v podstatě taková laboratoř, v níž vlastně fúzovaly tržní principy a centrální plánování s komunistickou diktaturou, kde se vlastně propojovala ekonomická modernizace s mocenským monopolem komunistické strany. V tomhle příspěvku vlastně čerpám ze dvou typů pramenů. Jedno jsou vlastně záznamy jednání na nejvyšší úrovni mezi československými představiteli a představiteli Čínské lidové republiky, kde na jedné straně českoslovenští představitelé reflektovali své vlastní úvahy o československých reformách a zároveň snažili se otevírat témata o těch reformách, čínských. A druhým typem pramenů jsou texty, které vycházely především v druhé polovině 80. let ve stranických periodicích jako Obrana lidu, Tvorba a především Tribuna, kde nalezneme celou řadu informativních textů nebo analýz od sovětských, čínských, ale i československých autorů, kteří se nějak snažili ty čínské reformy pochopit, ideologicky tematizovat a nějakým způsobem z nich získat nějaký závěr pro tu domácí praxi, ať už to bylo v Sovětském svazu, nebo právě v Československu. V roce 1949, když se vrátíme trošku do minulosti, do té historie československo-čínských vztahů, tak vlastně začala dekáda velmi intenzivních politických, obchodních a kulturních kontaktů mezi Československem a Čínskou lidovou republikou. Československo tehdy vnímalo komunistickou Čínu jako obrovskou zemi, v níž zvítězila komunistická revoluce a která právě v té době procházela obrovskou transformací od údajně tehdy feudální zaostalosti až k socialistické modernitě. Zároveň vlastně Československo vidělo v Pekingu obrovský trh, jenž mohl hypoteticky nahradit v exportu průmyslových výrobků ty právě opouštěné západní trhy. Československo se mělo jako průmyslově vyspělá země stát jakýmsi dodavatelem továren a strojů a za to získávat nedostatkové suroviny. A ta vzájemná obchodní výměna rostla v té době a ze zemí východní Evropy se Československo stalo po Sovětském svazu a východním Německu vlastně třetím nejdůležitějším obchodním partnerem Čínské lidové republiky.
Československý vztah k Číně ale nebyl samostatný a byl odvozený, proto vlastně českoslovenští komunisté museli neustále sledovat tu měnící se trajektorii sovětsko-čínských vztahů, když se od druhé poloviny 50. let začaly výrazně zhoršovat až do té míry, až vlastně vyústily v otevřenou roztržku a nepřátelství. A pro Československo to vlastně znamenalo v té době hlavně poslušně následovat Moskvu a postupně utlumovat ty v té době stále ještě perspektivní obchodní vztahy. A vzájemné vztahy pak po ty další dekády ovlivňoval i vnitřní vývoj obou zemí v druhé polovině 60. let. Především v případě Číny to byla kulturní revoluce a v případě Československa pak pražské jaro, sovětská intervence a normalizace. Zatímco v těch 60. letech muselo Československo následovat Moskvu, v těch 80. letech získala Praha a vlastně i ostatní země východního bloku směrem k Pekingu mnohem větší manévrovací prostor. Čína totiž měla s Moskvou stále ještě řadu nevyřešených zahraničně politických a hlavně geopolitických problémů, sporů, a právě jejich vyřešením Peking podmiňoval další a plnou normalizaci vztahů mezi Moskvou a Čínou. A právě tyhle ty v úzovkách balvany na cestě k normalizaci, jako byla sovětská invaze do Afghánistánu nebo moskevská podpora Vietnamu a vietnamská invaze do Kambodže, kterou Čína vlastně považovala za svoji sféru vlivu, tak to byly vlastně zásadní problémy, které bránily té normalizaci mezi Moskvou a Pekingem. A zároveň to byly i velmi intenzivní vztahy v té době mezi Čínskou lidovou republikou a spojenými státy, zahájené právě tou návštěvou Richarda Nixona v Číně v roce 1972. A proto vlastně ve východním bloku nastal takový paradoxní jev, že v druhé polovině 80. let navštívili oficiálně Čínu v rychlém sledu premiér Lubomír Štrougal, generální tajemník KSČ Miloš Jakeš, a v září roku 1988 i Gustáv Husák, zatímco vlastně jejich formální šéf Michail Gorbačov si musel na tu oficiální návštěvu počkat až do května roku 1989, vlastně v právě probíhajících studentských protestech, které pak vyústily v ten masakr na náměstí Tiananmen v červnu. Praha vlastně v těch 80. let se snažila navázat na ta 50. leta, chtěla vlastně obnovit ty obchodní vztahy, zatímco ovšem v 50. a 60. letech ta československá ekonomika byla relativně moderní a měla vlastně Číně co nabídnout, tak v 80. letech už bylo patrné značné zaostávání a už bylo vidět, že právě tím, jak Čína vpustila do té své ekonomiky tu západní konkurenci a západní investory, tak se ten prostor pro ty země východního bloku a Sovětský svaz výrazně zmenšoval. Přesto se Československo snažilo v těch 80. letech nabídnout dodávky průmyslových celků a investice do těžkého strojírenství, elektráren, tepláren, pivovaru, prostě těch velkých investičních komplexů. A zároveň se tam objevovaly i myšlenky na takzvané moderní formy spolupráce, jak to charakterizoval Lubomír Štrougal. To znamená, že nechceme s Čínou jenom klasicky obchodovat, ale i rozvíjet moderní formy spolupráce. Konkrétně tam padaly návrhy, že by vlastně Československo mohlo outsourcovat některé továrny, mohlo je s pomocí svého know-how vystavět přímo v Číně a tam vlastně produkovat výrobky, které by pak zase Česko mohlo zpětně odebírat a importovat na svůj trh. A vedle této obchodní výměny a vedle těch diplomatických vztahů zároveň ale českoslovenští komunisté přiznávali, že se zajímají o ty čínské hospodářské reformy a že je zajímá celá řada otázek, která jsou spojena právě s tou aplikací tržních pravidel jak, a třeba i vlivem na ideologii, vlivem na tu stranickou politiku.
Mimořádnou pozornost vyvolávaly především ty speciální nebo zvláštní ekonomické zóny, které vlastně Čína otevírala na svém území, které na jedné straně, a to třeba charakterizuje i jeden z článků, který vyšel v roce 1988 v Tribuně z pera sovětského ekonoma, které na jedné straně se vyznačovaly ekonomickou výhodností, dovozem technologií, moderních technologií, transferem know-how a rychlým nárůstem výroby a produktivity, tak zvlášť ze strany těch ideologů zaznívala varování o tom, že je to nebezpečný vlastně ideologický precedent, kde vlastně vedle sebe koexistují ty dva politicko-ekonomické nebo ty dva ekonomické systémy a že to může způsobovat velké pnutí, zvlášť v té politické sféře. Československí politici byli zvědaví na ty ekonomické zóny a Štrougal během své návštěvy v dubnu roku 1987 navštívil jednu z těch výstavních ekonomických zón v Šenčenu, která byla založena v roce 1980. A také z těch jednání je vidět, že poměrně konkrétně se zajímal o některé otázky, které jsou spojeny s těmi ekonomickými zónami, jako je třeba podíl zahraničního kapitálu, jaké jsou kurzové vlivy, které souvisí s těmi zahraničními investicemi, jak si rozdělují zisk ty společné podniky mezi tím zahraničním investorem a tím státním podnikem, nebo zda platí jiná pravidla pro cenovou a úvěrovou politiku uvnitř těch zón a ve vnitrozemí. Podobně tu zónu navštívil v březnu roku 1980 i Vasil Bilak při své návštěvě Číny a ten byl spíše kritičtější a díval se na tu existenci těch ekonomických zón spíše z toho ideologického pohledu. Tady konstatoval, cituji, že zatím převažují pozitivní stránky, příliv kapitálu, zvyšování životní úrovně, zvelebování oblasti, konec citace, ale hned dodal, že, znovu cituji, strana musí být připravená na to, jak negativním projevům čelit. Tady zřejmě myslel ty ideologické nebo politické vlivy, které byly spojeny právě s tou existencí v podstatě volnotržního prostoru uvnitř té socialistické ekonomiky. A Bilak použil typickou retorickou figuru, kterou pak českoslovenští politici používali při srovnání těch reform v Číně a v Československu, a to, že porovnával velikost a rozlehlost Číny s malým Československem. Takže podle Bilaka ten rozvoj ekonomických zón mohl být pro Čínu výhodný, nebo Čína je velká země a může si dovolit experimentovat, zatímco Československo je malé a podobné experimenty, cituji si, dovolit nemůže. Obě tyhle návštěvy nebo doklady o nich vlastně trošku potvrzují i to rozdělení uvnitř československého vedení na technokraty a ideologii, zatímco tedy pro Štrougala ta ekonomická zóna, aspoň podle jeho oficiálních vyjádření, byla zajímavou inspirací, tak Bilak ji spíše odmítal s tím, že tenhle ten typ, nebo ty speciální ekonomické zóny nejsou nic pro nás. Dalšími tématy, které vlastně českoslovenští politici reflektovali některé ty reformy v Číně, byla třeba otázka rozhodování, respektive otázka přenesení rozhodování z centra na ty konkrétní podniky a jaká má být vlastně ta rovnováha mezi tím, kde se ta rozhodování o konkrétních ekonomických politikách má odehrávat, jestli v centru nebo spíše na té podnikové úrovni. Ta jednání mezi československými politiky a jejich čínskými protějšky jsou také zajímavým dokladem a takovou reflexí, kterou ti českoslovenští politici prováděli nebo sdělovali svým čínským soudruhům,
Štrougal si třeba stěžoval na to, jak československé hospodářství v kontextu aplikace těch možných reform je velmi citlivé na reformy. Poukázal na to, že struktura československé ekonomiky je takzvaně příliš přebujelá, že máme málo vlastních surovin a tím pádem veškeré ty změny jsou velmi jako citlivou otázkou, které to stávající stranické vedení nemá příliš odvahy. Bilak třeba v těch svých debatách v Pekingu zase přiznával určitou inspiraci těmi čínskými kroky, především v té politické nebo ideologické sféře, například v otázce rozdělení nejvyšších funkcí. Sděloval také, že v příštích stanovách strany, které měly být přijaty na dalším už neuskutečněném sjezdu strany, měly být vedoucí tajemníci, měly sloužit maximálně 7 až 10 let. Zároveň třeba Bilak vyjádřil určitou inspiraci, nebo aspoň zájem o to se inspirovat tím, jak třeba funguje v tom daném politickém systému ústřední komise poradců, která fungovala v rámci ústředního výboru komunistické strany Číny. A konečně do třetice je zajímavé, jak velký prostor věnoval třeba Gustáv Husák při své návštěvě v září 1988, již tedy jen jako prezident Československa, otázkám cenotvorby a otázk problematice vlastně maloobchodních cen a vlastně zmiňoval ty známé problémy, které vlastně už tady třeba i zazněly u kolegů v souvislosti s dotacemi a v souvislosti vlastně s tím sociálním systémem. Husák si tam stěžoval, jak velké dotace plynou do subvencování cen potravin a že to lidé vlastně berou jako samozřejmost, ale na druhou stranu podobně jako Bilak nebo Štrougal vyjadřoval jako velkou opatrnost nebo velkou směrem k nějakým reformám těch maloobchodních cen s tím, že se bojí inflace, že tady existují negativní příklady ze zemí, které se o to pokusily, jako Jugoslávie nebo Maďarsko, s nimiž si Husák spojoval negativní pojmy jako zadluženost, nezaměstnanost nebo sociální napětí. Ještě jenom krátce k těm článkům, které vlastně tematizují podobná, nebo které se zabývají vlastně podobnými tématy. Ta frekvence těch článků v Tvorbě, v Tribuně nebo v Obraně lidu vlastně kopíruje tu křivku vzájemných vztahů a nejvíce článků a analýz můžeme nalézt třeba hlavně v letech 1988-89. Rozebírá se tam poměrně hodně zahraniční politika a ten proces čínsko-sovětského zbližování, který vyvrcholil v květnu roku 1989. Ale jsou tam právě i časté vlastně analýzy těch ekonomických reform, řeší se tam specifika čínské situace, rozebírají se tam různé analogie mezi tím československým a čínským režimem. Autoři se tam všímali například snah toho čínského systému bojovat proti korupci nebo defraudaci, nebo je tam třeba jeden zajímavý článek, který podtrhuje snahu zakázat funkcionářům na okresní vyšší úrovni, aby se podíleli na činnosti hospodářských organizací a tím se vlastně odpojila ta sféra politická a ekonomická. Nicméně těch témat je tam celá řada, nicméně víceméně jsou podobná, jaká zaznívají v těch jednáních, nebo jaká zaznívala v těch jednáních na té nejvyšší úrovni mezi těmi československými a čínskými představiteli. A jenom poslední vlastně dovětek, protože samozřejmě v těch československo-čínských vztazích je velmi důležitý rok 1989, červen 1989 a to potlačení demonstrací na náměstí Tiananmen. Ty vztahy mezi Československem a Čínou se příliš nezměnily.
možná naopak ještě zintenzivnili. Československé vedení vlastně podpořilo komunistickou stranu Číny v té stabilizaci, údajné stabilizaci situace. A dokonce došlo k rozvíjení určitých vztahů ve vojenské sféře. V září roku 1989 navštívil Čínu i ministr národní obrany. A tak vlastně trošku vzniká taková jako hypotetická otázka, jestli spíš tou čínskou inspirací nebyly ani tak hospodářské reformy nebo politické reformy uvnitř komunistické strany Číny, jako spíše snaha nebo ochota ubránit ten politický monopol a ten politický systém i s pomocí ozbrojených sil, včetně armády. Nicméně tím rokem 1989 ty vztahy, nebo ta jedna fáze vztahů končí, a to především tedy sametovou revolucí a vlastně změnou režimu v Československu. To je asi pro mě všechno. Děkuji za pozornost. Tak i za mě díky za tenhle ten vhled do problematiky, která nebývá často sledována nebo není tak známá, takže díky mockrát. Nám se mezi tím nahromadilo několik otázek v rámci tedy YouTube nebo od těch, kdo nás sledují a poslouchají. Takže já bych rád k ním hned přešel, protože času není mnoho. Zahajuji tedy tu debatní část. První otázku klade Jakub Vrba a chce se zeptat Radky Šustrové, zda by nemohlo být také produktivní sledovat, jak se jednotlivé typy rodiny prolínaly. Jo, nakolik šlo třeba sledovat nástup spořádané rodiny již v rámci 30. let, to znamená zřejmě tedy před rokem 38, a nakolik třeba její citelnější stopy nenalezneme i v 70. a 80. letech. V závorce dodává, abychom se trochu dostali z toho kruhu. Tak Radko, jestli můžeš krátce odpovědět. Děkuji za tenhle dotaz. Určitě ano, s tím naprosto souhlasím. Já jsem nechtěla dělat linku, že bych ukazovala existenci spořádané rodiny v pozdním socialismu, ale pochopitelně ten návrat domů, tam jsou podobné rysy, to samozřejmě ukazuje podobně, jestli spořádaná rodina začíná už ve 30. letech. Myslím si, že každopádně ano, já jsem se snažila ukázat vlastně tu ambivalentnost, že tam jsou vlastně paralelní dost rozličné názory na to, jak ta rodina má vypadat. Takže určitě souhlasím s tím, že ty modely se trochu prolínají a že tady jsou vlastně nějaké jako typy, které se objevují opakovaně v různých historických obdobích. Tak díky za stručnou odpověď, která ponechává prostor pro další otázky a komentáře. Vojtěch Rybka se ptá taky vlastně Radky Šustrové a zároveň také Jakuba Rákosníka. Do jaké míry podle vás přispěl komunistický režim k trvalé změně představy o cílech a ambicích sociální politiky, zejména tedy v České republice, odborně či společensky, v kterých oblastech nejvíce? Tak, jestli můžeš asi, Radko, začít a pak dáme slovo Jakubovi Rákosníkovi. Tak já možná stručně, já si myslím, že přispěla vlastně dost radikálně k tomu pojetí vlastně toho sociálního státu a zabezpečení právě s ohledem na to, že v tom vymezování se k tomu vůči tedy komunistickému modelu sociálního zabezpečení vlastně velká část vlastně té kritiky je výhradně kritika vlastně toho ideologického modelu, nikoli vlastně toho systému jako takového. A myslím si, že to je vlastně ten problém, který jako nastává potom v těch 90. letech, že se vlastně vyrovnáváme opravdu s něčím, co vlastně odmítáme ten ideologický koncept, nikoli vlastně ten systém jako takový, respektive neumíme to oddělit. Tak asi abych dala prostor i Jakubovi, abych nemluvila jenom pouze já, tak možná on by to ještě rozvedl asi v kontextu teda nějakých větších systémových ukazatelů. Já budu trošku alibistický a odvolám se na nejnovější literaturu a výzkumy Lukáše Linka ze Sociologického ústavu na vnímání české populace sociálního státu mezi rokem 96 a naší současnosti a
této jeho analýze jednoznačně vyplývá to, že vlastně v té české populaci, že sice na jedné straně, jak umíme slyšet na sliby nízkých daní, ale zároveň ten hlavní segment sociálního státu je nedotknutelný, přičemž ta podpora je skutečně masová, jako pohybující se mezi 80% i nad 90%. Jo? Čili ty hlavní segmenty, to jde prostě zdravotnictví a důchodový systém, to pohlcuje drtivou většinu peněz, co na tu sociální politiku jdou. A vlastně jediný, kde jsme ochotni škrtat, to jsou ty programy, které jsou zaměřené na menšinové segmenty populace. Jo? Proto dobře slyšíme ve volbách na to, že se bude zasahovat proti nepřizpůsobivým a nezaměstnaným. Jo? Čili linkovo poselství, a v tomhle tomu já bych s ním souhlasil, je právě vlastně ten dlouhodobý odkaz těch sociálních jistot socialismu, že to vlastně v té populaci zůstává i 30 let poté. Tak, díky oběma. Další otázku klade Jiří Kocián a směřuje ji na Miroslava Londáka. Rád by se zeptal, zda poznatky a upozornění slovenských ekonomů rezonovaly seriózně i u ekonomických expertů na české straně, či u části vedení KSČ nějakým způsobem v 70. a v 80. letech. Tak, pane Londáku, jestli můžete odpovědět. Na to, ako som to mal skrátke povedať, vedenie KSČ reagovalo, teda dajme to, bol to už husákovské vedenie, reagovalo na tých slovenských ekonomov tak, že napríklad ten, ako som spomínal, najznámejší slovenský ekonom, hádam 20. storočia, Hvězdoň Kočtuch, museli z úvodzovkách, ako tomu hovoríme, k lopate. Do roku 77 robil Slovnafte robotníka, potom bol až do konca režimu stále sledovaný štátnou bezpečnosťou. Druhý z najznámejších ekonomov, Viktor Pavlenda, ten bol v roku 68 tajomníkom UVKSS. Ten bol takisto až do konca režimu sledovaný štátnou bezpečnosťou, skončil v tých svojich funkciách, samozrejme, ktoré mal, a bol odložený do jedného z výskumných ústavov. Celá tá generácia týchto ekonomov bola v podstate v úvozovkách likvidovaná. Niektorí emigrovali a v podstate celá tá teória, s ktorou oni pracovali, bola úplne odsunutá do úzadia. A robil to tak samozrejme, robilo to husákovské vedenie a pritom ten Husák ich dobre samozrejme poznal z toho obdobia prediaria. Keď to tak stačí, prípadne môžem doplniť to. Tak ešte by som doplnil skrátka len toľko, no napríklad ten Kočtuk sa vrátil do politiky vlastne až po 89. roku, no dovtedy boli likvidovaní títo ľudia. Takisto Ivan Lálov a ďalší by som mohol menovať. Ferianc, Šebesta, oni boli v tej prvej vláde slovenskej, ktorá vznikla po 69., ale všetci boli v podstate tým režimom likvidovaní. Možná bych ještě doplnil tu otázku i za sebe, jestli tedy vedle téhleté jakoby personální marginalizace až persekuce těch expertů konkrétních, jestli přeci jenom to husákovské vedení nebo nějaké expertní skupiny nějakým způsobem nevyužily ty poznatky v tom období 70. 80. let, které přeci jenom se vyznačuje jako trochu jinou politikou i v souvislosti se vznikem federace a tak dále. No, já bych som na tuto otázku odpovedal asi tak. Treba si uvědomit, že Husák v 68. roku od mája 68 bol podpredsedom československej vlády a bol zodpovedný za prípravu federalizácie. Vtedy podporoval federalizáciu. Tí slovenskí ekonomovia, ktorí sa zúčastňovali týchto prác, oni smerovali ten model, bo v podstate to bolo smerovanie až k konfederácii. Smerovalo sa k tomu, že má vzniknúť Slovenská banka. Emisná. No ale keď sa formovala federácia krátko pred okupáciou, rokovali samozrejme expertné skupiny slovenských a českých ekonomov, ale tí sa nikdy nevedeli dohodnúť.
to boli také isté rozhovory, ako bežali po 89. Experti sa nevedeli dohodnúť. Na slovenskej strane sa smerovalo k 68. priam ku konfederácii a českí ekonómovia v tej literatúre napríklad, ktorú ste aj vyspomínali, je to všetko jasne popísané. Českí ekonómovia v podstate smerovali k centralizovanému štátu v 68. K tej dohode do okupácie neprišlo. Federácia potom bola podpísaná, ale tí ekonómovia sa nedohodli a ten model štátu z hľadiska ekonomiky nebol dohodnutý. A potom, keď sa dostal Husák Mosi, od jary 69, Husák celú tú ideu zavrhol. A tá síce existovala federácia, ale v podstate takmer nič sa nezmenilo v porovnaní s tým vývojom, v porovnaní s tým systémom riadenia, ktorý existoval pred 68. Úlohy vlád národných, či už českej alebo slovenskej, po 69. bol minimálny. Naďalej to bol v podstate centralizovaný komunistický štát. Dobře, tak děkuji za odpověď i na tuhletu podotázku a posunul bych se dále. Václav Rameš se ptá Jakuba Šloufa. Stávkovalo v první polovině 50. let dělnictvo i s požadavky po změně systému reprezentace zaměstnaneckých zájmů s odkazem na závodní rady 40. let, které přišly o moc? Respektive můžeme sledovat mezi koncem 40. let a koncem 60. let, že by se dělnictvo nějak aktivně zasazovalo o větší vliv na řízení podniku nebo se mobilizovalo jen kvůli materiálním požadavkům. Tak Jakube, jestli můžeš. Stávající literatura v podobě právě autora Petera Hojmose podobné teze naznačuje. Mně tedy z výzkumu archivních pramenů, které já jsem měl k dispozici, takové spojení připadá příliš přehnané. Mám dojem, že průmyslové dělnictvo vlastně mezi těmi 40. a 60. lety nezažívá žádné období, kdyby opravdu nějakým systematickým způsobem usilovalo o obnovení fungování třeba nezávislých odborů nebo nezávislých závodních rad. Samozřejmě, že představitelé odborů i na té podnikové úrovni byli vlastně vnímáni těmi řadovými zaměstnanci spíše jako součást systému, než vlastní reprezentace toho průmyslového dělnictva. Na druhou stranu ti úplně nejnižší funkcionáři a někdy funkcionáři podnikové úrovně, ať už straničtí nebo odboroví, často do protestů aktivně zasahovali nebo je přinejmenším tolerovali, ale v některých případech je i vedli. A takže nejde to zase říct, nejde zase formulovat ten vztah průmyslového dělnictva k zastupitelským orgánům, jakože by byl zcela nepřátelský nebo oficiální rovině k zastupitelským orgánům, protože oni svoji zastupitelskou funkci plnili jenom velmi málo. Určité tendence k tomuto se objevily v roce 1956, ale i tehdy neměly příliš dlouhého trvání. A fenomén podnikových rad pracujících v roce 1968, tedy dle mého názoru, není odvozen přímo z tradic 40. let, tak jak to doboví intelektuálové zmiňovali, ale po praktické stránce jde spíše o výsledek nebo vedlejší výsledek ekonomické reformy, kdy bylo třeba v podnicích zbudovat takové orgány, které by rozhodovaly nezávisle na tom byrokratickém centru, aby vlastně se z podniků mohly stát samostatně fungující podnikatelské subjekty a k tomuto účelu vlastně byly ty rady zřizovány. Primárně tedy k účelům podnikatelským, až sekundárně k účelům zastupitelským. Děkuji. Tak díky taky za odpověď a je tu další otázka na tebe, Jakube, od Jakuba Vrby. Ještě tedy k té volbě expertů, která, to se odkazuje na tu volbu
podnikových rad vlastně v druhé polovině 60. let. Jestli máš nějaké hypotézy k následné normalizaci, jestli bobtnala spíše v tom prostředí tedy průmyslového dělnictva, jestli bobtnala spíše nedůvěra nebo naopak v první fázi důvěra k té expertní povaze normalizačního režimu? Takhle, dle mého názoru vlastně to hnutí podnikových rad pracujících bylo právě, jak jsem popsal, od počátku vlastně spojeno s tou ekonomickou reformou a angažovali se v něm nikoli dělníci, ale vlastně mladší, řekněme, mladší a střední generace technické administrativní inteligence. To samo o sobě znamená, že, protože tito úředníci již vlastně patřili k té první generaci kvalifikované, ale vychované v socialistickém školství a zároveň patřili k lidem, kteří ale svůj status odvozovali od dělnické třídy, protože původně zastávali dělnická povolání v těch továrnách. Takže dá se říct, že vlastně koncem 60. let se reprezentantem dělnické třídy vlastně stává nikoli dělník, ale z dělnictva vzešlý technokrat nebo technik. Jo, v tomto směru bych celé to hnutí chápal a také je třeba říci, že vlastně jako podnikové rady pracujících byly poslední baštou, která se normalizaci bránila. Protože na dlouho potom, co v roce 1969 došlo k důležitým změnám na té ústřední úrovni, řekněme v dubnu 1969, tak ještě až do srpna, do září přetrvávají ve svém původním programu některé ty podnikové rady pracující, které se vlastně staly politickým faktorem vlastně až po Pražském jaru, po jeho pádu a jsou vlastně jako jednou z těch složek, která nejdéle trvala ještě i na počátku roku 69 a vlastně ještě i na podzim 69 na realizaci té ekonomické reformy. Z toho důvodu právě toto hnutí vlastně jako je přímo protinormalizační, by se dalo říct. A právě neschválení nového plánovaného zákona o národním podniku v té době bylo jedním z těch důkazů, že vlastně ta reforma jde pod stůl. Dobře, díky moc krát. Ptá se Matěj Bílý, Jana Adamce, a je to tady v těch otázkách, je to zatím poslední otázka z řad těch, kdo nás sledují. Jestli lze mluvit o tom, že by Jakešovo vedení sondovalo, zda čínský systém není vhodnou alternativou k sovětským reformám, tedy proměna ekonomiky při zachování pevné kontroly strany nad politikou? No, to je jako docela zajímavá otázka, která si nejsem úplně jistý, jestli se dá z těch dokumentů, které jsou k dispozici, nebo k tomu, jak vlastně, co jsem já mohl vidět třeba v tom archivu archivu ministerstva zahraničí a v těch jednáních nějak zásadně odlišit. Já si myslím, že ten rozdíl nastal právě v tom roce 1989. A když to československé vedení, které stále více vlastně, jo, ten rok 1989 byl jako velmi rychlý, velmi dramatický na události, a poté, co vlastně jako Polsko a Maďarsko se už ocitli de facto mimo ten východní blok a fungovalo tam ta, jak se někdy říká, ta konzervativní osa východní Berlín, Praha, Sofie, tak že českoslovenští komunisté spíše viděli v tom čínském systému, v té ochotě zachovat ten politický systém, ten monopol komunistické strany, větší inspiraci než právě u Gorbačova, kde vlastně viděli spíš to, kde podle mého názoru viděli spíš to neúplnou ochotu ten komunistický monopol, ten komunistický režim bránit i za cenu použití těch ozbrojených prostředků. Ale to je spíš hypotéza, kterou je potřeba doložit pomocí nějakých dokumentů. Jak jsem říkal na konci té prezentace, z toho, že to československé vedení nijak zvlášť neoslabilo ty kontakty s Čínskou lidovou republikou a naopak je spíše se zdálo, že je zintenzivňuje, tak se mi zdá, že vidělo v té stabilizaci, v tom potlačení těch studentských protestů určitou variantu nebo určitou možnost,
jak se vypořádat s tím rostoucím rozkladem té moci i uvnitř, uvnitř Československa. Ale nevím, jestli se to úplně týkalo přímo Miloše Jakeše, a, nebo jestli spíš to byly takové ty nepřiznané inspirace, které se pak objevovaly během sametové revoluce o tom, že použijeme armádu, armádu proti demonstrantům. Tam je potřeba říct, že i sovětští experti nebo i Sověti byli tou čínskou, byli těmi čínskými reformami trošku zaskočeni, respektive tou radikalitou a tou mírou otevření se vůči Západu a mírou otevření se vůči těm tržním principům nejenom v těch zónách, ale i v té celé ekonomice. A pak tam třeba v některých těch článcích u těch sovětských expertů zaznívá kritika, že vlastně komunistická strana Číny a její vedení už v podstatě rezignuje na nějakou koherentní ideologickou soustavu a že spíše ta ideologie slouží jenom k ospravedlnění nebo k následnému vysvětlení těch praktických kroků, které to čínské vedení provádělo v rámci té modernizace. No, to znamená, tam už v podstatě šlo jenom o jakési vytvoření nějaké ideologické nadstavby, která ale v té sovětské kritice už netvořila žádný ucelený ideologický rámec a byla spíš prostě takovou snahu vysvětlit v rámci toho systému, proč vlastně zavádíme ty tržní principy a k čemu jsou dobré. Ale myslím, že to porovnání té sovětské a té čínské perestrojky v vozovkách, samozřejmě perestrojky, to je docela zajímavé téma a myslím, že i pro ten československý kontext by to bylo zajímavé téma pro další vlastně studie, no, pro další bádání. Dobře, díky mockrát i za tuhle odpověď. Chci se zeptat, protože zatím nevidím další otázky ze strany publika, jestli někdo z vás by chtěl buď reagovat na něco z toho, co bylo řečeno v diskuzi, anebo se zeptat třeba ještě někoho z dalších panelistů. Já bych chtěl jenom doplnit, nebo spíš jako poukázat na vlastně podobný rys, který se týkal těch závodních nebo těch dělnických rad v souvislosti, když se porovnává třeba pražské jaro a maďarské povstání v roce 1956, tak tam vlastně ty dělnické rady také hrály velmi důležitou roli, ale až v té pozdní fázi, až vlastně po té intervenci a vlastně se staly po těch povstaleckých skupinách a po těch spisovatelích a po těch jednotlivých skupinách, které vedly to povstání, vlastně tou poslední baštou odporu vůči té kádárovské normalizaci a právě to, že dokázali ovládat ty továrny, snažili se zabránit tomu, aby tam Kádár budoval tu novou stranickou hierarchii, vybudoval tu novou komunistickou stranu, tak vlastně ty dělnické rady kladly zdaleka po těch povstaleckých skupinách asi jeden z největších odporů vůči té sovětské intervenci a vůči tomu nastupujícímu kádárovskému režimu. A v podstatě až do ledna, do února roku 1957, to znamená několik měsíců po té listopadové intervenci v roce 1956, vlastně veškerou velkou agendu té nové Kádárovy administrativy se musel zabírat řešením té situace v maďarských továrnách a tím odporem těch dělnických rad, které zároveň ale měly vedle vlastně ekonomických a sociálních požadavků výrazně politický program, to znamená za svobodu, za nezávislost, za odchod sovětských vojsk z Maďarska, za návrat Imreho Nadě a do politického života a tak dále. Takže oni se výrazně politizovali, ale je to podobné, oni se politizovali vlastně až po té intervenci. No, oni vlastně jsou vlastně tím hráčem, nebo stávají se tím výrazným hráčem až vlastně po té listopadové intervenci a dodnes je z toho trošku takový jako i spor uvnitř maďarské historiografie, která, když se snaží líčit to maďarské národní povstání jako vlastně protikomunistické a čistě protikomunistické, tak vlastně ty dělnické rady jim tam trošku nepasují
protože oni na jednu stranu říkali, my jsme za svobodu, my jsme proti sovětské intervenci, jsme za svobodu Maďarska, ale zároveň říkali, my souhlasíme s tou socializací a my nechceme vlastně návrat kapitalismu, a my nechceme, aby se ty továrny vrátily těm původním majitelům, a my nechceme ten návrat přes rok 1948, respektive 1944. Takže v té ekonomické a sociální oblasti oni unesli výrazně ten socializující program, ale ten vedle toho vlastně výrazně vlastně požadovali tu národní nezávislost od sovětských vojsk a tak dále. A myslím, že by to bylo docela dobré téma jako na porovnání vlastně toho v kontextu porovnávání toho pražského jara a toho maďarského podzimu, to chování těch dělnických rad právě v Československu a v Maďarsku. Díky moc ještě za připomenutí téhleté paralely. Pokud nejsou žádné další dotazy nebo komentáře z vašich řad, tedy jakožto přednášejících, vystupujících, nejsou ani žádné další otázky z řad posluchačů, tak já bych vám především všem rád poděkoval za, myslím, velmi zajímavý panel, který přinesl docela zhodně perspektiv vhled do toho našeho tématu, to znamená do tématu hospodářské a sociální situace v období státního socialismu. Díky i všem, kteří ten panel zajistili organizačně, tlumočnicím, díky nimž mohli poslouchat i ti, kteří nerozumí česky či slovensky, a také samozřejmě všem, kdo nás poslouchali, zejména těm, kdo aktivně vstoupili do té debaty. Takže moc krát děkujeme, přejeme dobrou chuť v rámci obědové pauzy a v 2:30 bude konference pokračovat. Naschledanou zatím. Naschledanou. Naschledanou.